Wow. Je stable 22 degrés. Zatímco piloti stabilizují rychlost a dráhu, obsluha tankovacího zařízení se připravuje. Vysunou dva flexibilní moduly. 27 metrů dlouhé hadice s tankovacím košem na konci. Stíhačky do něj budou muset vložit své tyče. Nebezpečný manévr při rychlosti 540 km za hodinu, který dnes narušuje silný vítr. Stíhačka musí při čekání na ustálení koše udržovat vzdálenost asi 5 metrů, aby se zabránilo případným rázovým vlnám. Po připojení musí být zařízení udržováno v bublině o průměru 2 až 3 metry. Ve fázi doplňování paliva je C-135 zodpovědný za bezpečnost kolem sebe. Řídící letového provozu nám přivádějí letadla do prostoru jedné námořní míle kolem nás, což je asi 1852 metrů. Za to, co se děje v té námořní míli kolem C-135, pak neseme odpovědnost my. Rychlost přepravy mezi zásobovacím a zásobovaným letadlem je 1000 litrů za minutu. Nesmí riskovat destabilizaci jednoho z letounů, rozbití koše a ohrožení mise stíhačky a ty následující. Doplňování paliva do letadla je dokončeno. Žádné poruchy, ale ne všem pilotům se to podařilo. Někteří z nich budou potřebovat delší trénink, aby cvičení dokonale zvládli. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.